Lýtkový sval, neboli odborně latinsky musculus triceps surae. Pokud tehle ten sval nebude úplně v kondici, tak může mít nějaký negativní vliv právě na ten náš balans, na tu naši stabilitu, ale taky třeba na celé držení našeho těla, může změnit tu chůzi, ale taky samozřejmě může mít souvislost s nějakými bolestmi v oblasti právě lítka, ale i kolene, kolem právě toho kotníku, paty, plosky a ještě mnoho dalšího. Když budu mít takhle nataženou nohu v koleni, přehodím si tam ten popruh a přitáhnu. Jde o to, když nebudu mít zkrácený ten sval, tak bude možné, abych dostala tento kloub, můj hlezenní kloub, do 90 stupňů. A podporovali jsme to taky průběžně v té lekci v pozici psa hlavou dolů a tam už je taky kontext daleko více těch tkání v celém těle a to celé zadní strany těla, se kterou velice úzce lýtko souvisí.